Přátelé, vítejte u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska se Sarou Polak. Ahoj, Peťo. Ahoj. A dneska děláme takový experiment. Já normálně do hostů leju japonský zelený čaj. A dneska si dáváme brain hackingový nápoj osmička, který má 8 ingrediencí, takových nootropik. Takže budeme na konci mluvit třikrát rychlejc a budeme třikrát chytřejší než obvykle. Tak na zdraví. Tak na to je zdraví. Snad to přežijeme. To bude, jestli si to vidíte. Tak. To je taková ta Coca-Cola, víš, co musíme udělat. A už cítí, že jo, jak mozek úplně vzadu, úplně super. Super. Hele, já jsem se na tenhle rozhovor hrozně těšil, protože my jsme xkrát se spolu bavili někde na Clubhouse nebo na takových jako... nebo tě znám z online prostoru a dneska jsme zjistili, že se poprvé vidíme naživo, což je jako úžasný, že někoho znáš mnoho let a pak se poprvé poznáte. Jinak, abych tě představil, studovala z archeologii, antropologii na Oxfordu a tvoje velký téma je umělá inteligence, popularizace. A já tě beru jako takovýho techno-optimistu, že vlastně o té umělé inteligenci mluvíš hrozně v hezkým. Tak ti možná začnu. Jak vlastně hodnotíš to, co nás čeká v oboru AI, nebo v jakém jsme stavu teďka? To je ta úplně million dollar question na začátek. Já děkuji za pozvání a jinak se omlouvám, že budu tak trošku jako huhlat takovým jak tornádolů hlasem, ale ještě se trošku vyléčuju z jednoho nachlazení, tak to se omlouvám. Já vlastně bych možná spíš než jako techno-optimista, nebo tech-optimista, tak jsem jakoby technologický realista v tom, že já vnímám to, že ať už je to opravdu jako pazourek nebo parní stroj nebo elektřina, tak ta technologie tady vždycky je, vždycky tu bude a my musíme jako společnost nějak vstřebat. V případě umělé inteligence já se to spíš jakoby snažím tak jako uklidnit, ten hype, jakože nejsem takový ten člověk, co by dělal to prázdný PR, že prostě AI nejlepší, jako jak je, milé tam buzzword AI, tak je to prostě spása. A naopak se spíš snažím tu AI vysvětlit tak, jak je, což je víceméně jakoby glorifikovaná statistika. A statistika není nic špatného, to je prostě jenom efektivní zpracovávání dat a to my teďka potřebujeme, protože máme vlastně na začátku tohohle desetiletí 25krát víc dat, než na začátku minulého desetiletí. To číslo se bude jenom exponenciálně zvyšovat a my potřebujeme helpnout, protože prostě naše kebule, i když si dáme osmičku, tak nejsou schopní prostě jakoby to dobře vyhodnocovat a dávat ty závěry, jako třeba během covidu jsme jako velmi potřebovali. Takže já spíš to vnímám jako sadu užitečných nástrojů, ale rozhodně ne jakoby žádnej, i když je to strašně zajímavý, tak jakoby žádnej zázrak magický. Možná pojďme si to vydefinovat, že existuje nějaká slabá AI, což je přesně jako statistická metoda, ale pak je ta silná AI, která vlastně je to, že by ten počítač vlastně myslel jako člověk. A myslíš si, že jsme schopní technologicky dosáhnout té silný umělé inteligence někdy? No, já bych tady možná úplně na začátek toho rozhovoru, protože mně to přijde hrozně důležitý v rámci té popularizace. Já nejsem vývojář a nejsem vědec, takže já tady o tom budu mluvit z hlediska zkušeností ze startupů nebo jako kamarádi jako Tomáš Mikolov, se kterými se tady o tom jako bavíme, tak to je jako by jenom můj názor, co vědec to názor tady na to, ale silná umělá inteligence nebo vůbec umělá inteligence tak neexistuje. A to, ten, kdo o tom mluví, tak je to často buď jako aby to těm lidem nějak přiblížil, anebo je to velmi chytrý biznesový tah, protože je v tom samozřejmě strašně moc peněz. Já jsem studovala mimo jiné jako to zaměření moje na Oxfordu bylo kognitivní evoluční antropologie a jak z neurologických výzkumů, tak jako všechno možný, tak my nerozumíme ani lidskému mozku na to, že bychom byli schopni udělat technologický blueprint. A kdybychom věděli, jak na to, tak ten člověk už je buď miliardář, nebo ovládnul svět, nebo prostě má 150 Nobelových cen. Ta obecná umělá inteligence, nebo silná umělá inteligence, je, může být jako 10 let od nás, může to být 200 let a nemusíme se tam dostat nikdy. Takže v téhleté fázi je to spíš jako věštění z křišťálové koule a je to takový, že jezdíme na bicyklu, než bychom vůbec jako uměli chodit. Jo? My nevyužíváme ani zatím ty statistické metody na to, že jako nějakého terminátora. Takže já jsem taková jako opatrnější, je to cíl výzkumu, právě Tomáš Mikolov tak na tom třeba pracuje v rámci výzkumné skupiny Artemis na cirku, že vlastně pracují s tématama chaosu, evoluce, jako matematicky to vygenerovat, takže ten výzkum se děje, ale jako nikdo tam zatím není. No. Já když jsem vlastně dělal zkoušku z AI, protože mám informatiku, inženýr, tak vlastně to bylo třeba 8-9 let zpátky a myslím si, že se to strašně jakoby posunulo, ale přesně jak říkáš, jako je otázka, kdy se dostaneme k té silný a jestli vůbec. Myslíš si, že je možný jakoby technologicky simulovat
lidský mozek, že to, co se snaží takový ten blue brain, tuším ve Švýcarsku, tak jestli kdybychom měli dostatečně silný výpočetní výkon, který by dokázal simulovat všechny neurony, tak myslíš si, že by ten stroj pak měl vědomí, dokázal by se chovat jako člověk, nebo je tam ještě něco, co nevíme, co vytváří to vědomí? To je super otázka a já myslím, že nám ty 2 hodinky nebudou stačit, protože tady je tady strašně zajímavý. Ona je to vlastně jako až jako filozofická, potažmo až jako teologická otázka, jako co to je vědomí, že jo? Nebo jako i Cimrman se zabývá externismem, solipsismem. Ale když to vezmeme jako čistě pragmaticky z hlediska nějakého senzoru a z hlediska toho, jak je schopný jako vyhodnotit ty data, tak vlastně my jsme se třeba obrovsky posunuli v tom, že zpřesňujeme třeba strojové vidění nebo jako zpřesňujeme jako je třeba jako audio, jako že jsme schopni jako zpracovat tu audiostopu, ale třeba čich, chuť, tady ty všechny věci, které jsou právě vjemy do toho mozku, nebo třeba simulace hormonů, jaký mají, nebo jako limbického systému a efektu na mozek. Protože vlastně to základní pochybení je v tom, že my jako historicky, jako vlastně už jako od Descartes, tak jako vnímáme jakoby takovou dualitu mezi tělem a lidským mozkem, ale jako třeba právě medikální antropologie, třeba Simone de Beauvoir, tak mluví o tom, že vlastně ten mozek a to tělo je obrovsky propojený. Takže snažit se jako simulovat mozek, jako, jak to píše Roald Dahl v té jedné povídce, jako prostě naleženou záležitost někde v lihu, která bude fungovat, je třeba úplná blbost. Takže určitě je zajímavý ten mozek zkoumat, ale to, jestli je to jakoby správná cesta, to, že ho jakoby skopírujeme jako do písmene a budeme čekat, že bude mít vědomí, to je prostě ve hvězdách. No. A za tebe, co myslíš, že podle tvý zkušenosti je teda podstata toho vědomí? To, no, koukání se na Monteho Pythona za mě. No, třeba jakoby za mě můj bývalý profesor, který bohužel zemřel letos nečekaně na rakovinu, to byla jako hrozná rána, ale on se věnoval studiu evoluce rituálu a věnoval se právě třeba evoluci hudby, evoluci jako lidského humoru, jako konceptu pohřbívání, sentimentu, emoce a tak. A vlastně jsou to jakoby způsoby, paterny chování, které se archeologicky vyskytují až vlastně od doby mladého paleolitu, takže nějak třeba 40 000 let před Kristem. A je jakoby zajímavý to, že je tam jako vidět nějaký jakoby kognitivní jako shift prostě těch lidí, jo? Jako, že prostě fungují víceméně jako zvířata a najednou prostě začnou hrát na flétnu v jeskyni, protože potřebují nějaký emoční vyžití. Jenže zase ta archeologie je hrozně zkreslená, protože jak zachováš to, že si takhle někdo povídá jako u ohně před třeba s ty tisíci lety. Takže myslím, že my jako homo sapiens o sobě máme velmi zkreslený představy. Jsme hrozný excepcionalisti, jakože my jsme ty nejlepší, protože máme kulturu, takže to je prostě jako super. Jako za mě třeba jako smysl pro humor nebo smysl pro hudbu, tak jako je jako důležitý jako tomu vědomí a tomu lidství to vlastně jako přispívá. Ale zase je to jako hrozně komplexní věda, ale něco, jako čemu bych se chtěla věnovat i dál. No. Se hrozně líbila taková ta teorie toho vědomí, že vlastně jakoby nějaký vědomí v ozovkách má mravenec, nějaký vědomí bude mít žirafa, že vlastně se to jakoby ten subjektivní zážitek vědomí je nějakým způsobem úměrný třeba velikosti toho prefrontálního kortexu nebo vůbec neuronových spojů a tak dále. A že třeba za 10 000, 100 000 let zase ty lidi budou mít ten mozek ještě vynutější a budou zase třeba mít jako ještě pokročilejší vědomí, než máme my. Že to nějaká jako úměra tomu, té komplexitě toho mozku. Jo, tady to je hrozně zajímavý, protože ty jsi třeba zmínil mravence a já jsem byla na jednou, to už je taky pár let, ale na přednášce prostě Maníka, který miluje mravence, je to mravencenolog, nevím, jak se to jmenuje, ale že vlastně jedna věc je to individuální vědomí a ta druhá věc je jako ta swarm intelligence, nebo ten hive mind, nebo prostě to, jak mezi jako sebou lidi komunikujou. A můj kámoš právě na Oxfordu tak tam vedl rugbyový tým univerzitní. On vlastně psal na to diplomku a říkal, že bylo fascinující, že v rugby ty posíláš ten míč jenom dozadu. A ty musíš vědět, že tam prostě někdo je. A ty to nevíš, že ty nemáš čas se podívat a říct, jo, Pepík běží za mnou, tak já mu to teda mrsknu. Je tam prostě funguje tam nějaká jako implikovaná jako synchronicita. A shodou okolností to je jedna z metod v umělé inteligenci, kde ty se jakoby snažíš jakoby najít nějaký emergentní paterny, které jsou dobrý a dávají prostě smysl. A právě tady ta jako swarm intelligence a taková ta jakoby decentralizovaná výměna informací, že ty ani jako nevíš, jak se to stane, ale nějak se to stane, co třeba jako amplifikuje hrozně internet, o čemž určitě na to se taky dostanem, tak to mně přijde jakoby strašně zajímavý z hlediska lidského vědomí. Myslím, že tohle to hezky popsal už Emil Durkheim, který vlastně říkal, že jsme homoduplex, že máme to self, sobecký já,
ale že potom se stane přesně nějaký jako změněný stav vědomí a naraz to ego se rozpadne a že jsme přesně ten hive creature, která dokáže prostě být jako součástí toho vyššího celku. Mm-hmm. Přesně jak v tom rugbyovém týmu, nebo když lidi společně tancují kolem ohně, nebo když zažívají v kosteli se modlej, nebo když fandějí, že jo, fanoušci a tak dále. A že tohle je jedna z věcí, který jakoby strašně ovlivnilo tu kulturu. Když jsme se spojili kolem toho táborového ohně a chytili jsme tady tu schopnost být jednak sobecký, ale jednak i nesobecký. Přesně. Strašně super, že zmiňuješ Durkheima, protože on právě třeba řeší i tady tu problematiku, ale zároveň, co se stane, když někdo jakoby vybočí z toho systému. A jako on třeba antropologicky hodně analyzoval sebevraždy, což samozřejmě jako ještě tenkrát, když psal samozřejmě křesťanství, tak jako udávalo ten morální jakoby kodex společnosti, tak tam, když se někdo za sebevraždil, tak ani jako nesměl být třeba pohřbený na hřbitově. A samozřejmě sebevraždě je jakým jako morbidní téma, ale vůbec jako je to zajímavá tematika jakoby tý svobodný vůle versus nějaký jako implicitního systému, který jakoby nějak funguje, jako ten řád z toho chaosu. A myslím si, že třeba teďka jakoby po tom covidu, už mluvím moc rychle, je, se tady z toho stal takovej guláš, že ty lidi už jako nevědí, co je akceptovatelný, co není. Ty mantinely se úplně jakoby znova nastavujou. A jako za mě, jako pro archeologa, je to strašně jako zajímavá doba, ale jako cítím tam obrovskou tenzi tady v tom. My jsme tohle vlastně hodně řešíme s Vaškem Dejčmarem, ty jsi taky s náma diskutovala kdysi na Clubhouse. A vlastně, že ten svět se zrychluje a komplexita se zvětšuje a že vlastně dneska nikdo jakoby, se v tom neumí jako zorientovat. A vlastně už nám nedávají odpověď nějaký jako, klasický filozofie, klasický víry, protože je to tak strašně, jako ta exponenciála tak letí nahoru, že my podle mě jako, se řítíme a vlastně vidíme úplný kulový. No, jestli, no. Jako, ono, lidi si tady to jako říkali vždycky, já jsem teďka četla, nebo to bude znít, jako, že jsem jako hrozný, jako na výši, jestli po večerek čtu Platona vůbec, protože někdo se mě na to zeptal, já jsem vlastně si to vůbec nepamatovala, jak jsem se to musela na Wikipedii dohledat, ale jak jsem si to dohledávala, tak jsem tam vlastně narazila na takovou pasáž, že se jednou prostě na nějakém sněmu, kde byl právě Platon v té aténské agoře, tak se právě hrozně řešilo, jak to klasické Řecko má vlastně ty samé problémy. Jo. Najednou se řešila ta sexualita, teďka jako ta role toho státu, že najednou měli tu novou vymoženost, tu aténskou demokracii, teď co s tím, teď Platon říkal, to je humus, to nechci. A jakoby, že tady těma sinusoidama si lidi vlastně procházejí furt, ale vlastně furt od píky, my jsme úplně nepoučitelní tady v tom, že narazíme vždycky na nějaký chaos nebo na nějakou krizi a prostě jsme jak ryba na souše, nevíme co s tím a právě to, že teďka máme tu umělou inteligenci nebo respektive tu statistiku, která nám může tak obrovsky pomoct a my to nepoužíváme, tak si říkám, krucifix, ježišmarja. Ono jako technologicky jsme se posunuli strašně moc, ale vlastně z toho jakoby morálního, etického hlediska, tak vlastně jsme přesně jako v té antice. Jo. Nebo, že nejsme zase jako zásadně dál. Možná u toho ohně ještě. No. Čím to je? Čím vlastně jakoby je ta neschopnost toho lidstva nějakým způsobem se vyvíjet i tady v tom, jakože ten technologický progres je jasný, ale proč vlastně jsme tak jako zaseklí v tomhle? No, já na to zase mám na to jako jenom svůj osobní názor. Jo. To není, jako, taky akademici na to jako mají různý názory, ale jedna věc je jakoby ta čistá epigenetika toho, že ten mozek se jako vyvíjí samozřejmě třeba jako rychle v některých jako mutacích, ale jako ta nějaká celková změna přemýšlení, tak jako já si osobně myslím, že je to spíš jaký punktovaný ekvilibrium, jakože je to prostě jako náhlá změna, jo? Jakože se prostě tomu člověku něco přepne. A nebo jakoby té společnosti, což může trvat prostě tisíce let. A jsou třeba studie na to, že naše mozky se naopak jakoby zmenšujou. Někteří říkají, že je to degenerace kvůli technologiím, ale to může jako ekvivalentně být, že jsou ty neurony prostě blíž u sebe, že je to prostě jako efektivnější. A neandertálci měli větší mozek než my, takže ono je to velikost není vše. Ale já si jakoby osobně myslím, že je to za A, že ta technologie se vyvíjí rychleji než náš jako vlastní mozek a za B, že vlastně oni jsou lidi jakoby dost na prd a jsou si toho podvědomě jako velmi vědomí. Jako my máme, nemáme chlupy, máme malý zuby, nemáme drápy proti šimpanzovi, ten by nás přelomil prostě jak větvičku. A my jsme si vědomí toho, jak vlastně strašně na prd jsme jako druh a jak se toho bojíme. Tak vlastně jako máme ty tendence furt být ve stejných sociálních uskupeních, protože to je ta naše jistota. Jo? To je prostě jak ten stockholmský syndrom, že jako málo kdo se vydá do té džungle si to prosekat sám, jako radši zůstane u toho táborového ohně a jako on nechce jako tu novotu, protože je to 50-50, že buď chcípne nebo nechcípne a tady to riziko my často nejsme ochotní postoupit. No. A to je přesně ten moment, kde já chápu vlastně ty konzervativce v rámci třeba, já nevím, Polska, nebo že vlastně chtějí jako
Nebo ve výsledku v něčem i člověk pak chápe třeba Taliban, nebo prostě ty, co chtějí tu kulturu jako zmrazit, že takhle a jinak to nechceme, protože nám to nějak funguje. Mm. A vlastně mně přijde, že jakoby ten západ v něčem jako tím, jak se snaží být progresivní, takže často neumí domyslet, kam to zajde přesně, jako, že jsme takový jako experimentátor, že zkusíme tohle. Mm. A že chápu, proč některý lidi tohle děsí, ta novota. Já si přesně představuju tu babičku někde v Rusku, když jí ukážou prostě záběry z Prideu a řeknou jí, a chcete, aby takhle vypadaly vaše děti? Hmm. Jo, a teď ona ta babička úplně, Ježišmarja, já chci tady stejný svět, jako jsem měla já a moje babička a to. Oh. Takže vlastně chápu, proč ty lidi to chtějí jako zafixovat. Hmm. A je to za mě přesně to, co říkáš, taková ta podvědomý strach z té změny a z novýho. Hmm. A pak jsou ty pankáči, který prostě jako jedou a... Ale za mě je strašně důležitý respektovat, že to každý má trochu jinak. Jakože jsou tyhle ty pioneers, který mají nejnovější iPhone a tak dále, ale někomu stačí 320. Že? No jasně. Ale to si řekl strašně dobře, že vlastně je tam ta důležitost té volby. Já myslím, že často ty lidi se bojejí ani ne tak třeba jako toho, že uvidí někoho v latexu, ale jako spíš toho, že nebudou mít tu možnost, než přijmout někoho v latexu. Jo? Mm-hmm. Jako, když to jako hodně přeženu. Protože já jsem, jak jsem třeba dlouho žila v Anglii, nebo jsem jako hodně jezdila do Ameriky jako za prací, tak tam třeba jakoby... I mně jakoby, to přišlo jakoby, docela extrémní, to bylo tenkrát, my jsme pracovali na spousta jakoby, politických kampaních v rámci digitalizace politiky, že byly prostě volby americký, tak jako MeToo movement začínal. A já třeba jako holka, která, já nevím, ráda doma vaří, tak jsem si vlastně jakoby, připadala hrozně blbě, protože když jsem řekla, jako, že ráda prostě přijdu domů a uvařím svíčkovou, tak oni jako na mě jako koukali a říkali, jako, že zrazuju svoje jako pohlaví, říkám, ty, jak můžeme se uklidnit všichni. Jo? A ono, když jakoby to zaběhne do toho, že jakoby nějaký extrém začne jakoby, jakoby zaujímat tu politickou pozici a jakoby tu státní a vlastně jako to, že vlastně ty nebudeš mít na výběr a tohle bude tvoje budoucnost, tak myslím, že to se ty lidi bojí, protože často já třeba slyším nějaký příběhy právě od starých lidí nebo od babiček, co by člověk nečekal. A to jsou občas jako takový rajcovní záležitosti, že ty lidi taky měli normální život, jo? Taky prostě dělali blbosti, když byli mladí. Ale myslím, že se spíš bojí toho, že jim nebude v tom novém světě daná ta volba. Uh-huh. A s tím myslím, že se teďka jako právě na západě velmi neobratně jako pracuje. Hele, tohle je téma asi posledních fakt 5 dílů podcastu a vlastně jako ve všech těch dílech jsme se k tomu nějak jakoby dopracovali, takže evidentně je to nějaký velký téma, že ta západní společnost se hledá a spoustu lidí z toho má přesně strach jakoby z těch jako přehrocených amerických přístupů k těm věcem. No jasně. Jo, že vlastně jako my tady z Česka chápu přesně ten strach těch lidí, jako když to vidějí a dostane se ten zlomeček z té Ameriky, tak si říká jako what? Jako. A já si přiznám, že v něčem taky mám takový, jako, že si říkám, že už to je jako moc přehrocený. Přesně jak ty říkáš s tím vařením, no, to je krásný příklad, já ho budu používat. Jo, že, vlastně, jako, že by ti někdo mohl jako nasknout, že zrazuje svoje pohlaví tím, že vaříš doma. No, jasně. What? Taky se na tady koukala, no. A ty jsi měla hrozně hezký příspěvek na Českém rozhlasu Vize z krize. Ježi, děkuji. A jakoby popis nějaký lepší budoucnosti. Tak teďka, když se bavíme v roce 2021, tak čeká nás spoustu, nebo řešíme spoustu krize, ať už to je covid, klimatické změny a tak dále. Tak jak ty si myslíš, že v tomhle můžou pomoct technologie? Já se jakoby, já než na to odpovím, tak možná jako to mám také jako malý kvalifikační jako statement, že já, čeho se strašně straním, tak dávat jakoby nějaký alternativní blueprint, jo. Prostě taková jako technopolis toho Petra Thiela, jo, a tady ty prostě věci. Je to hezký, ale vlastně ty akorát dáváš, je to období prostě, co se dělo v 30. letech, že systém nefunguje, je jako velká krize, prostě co přijde z Ameriky a najednou lidi začnou dávat, no tak takhle, tady ten graf nefunguje, ale tady ten graf bude zaručeně fungovat, protože jsme si to nakreslili na papíře, že to nechci. Já si spíš myslím, že ty technologie jsou jakoby takový liberační prvek a že dávají tu možnost té svobody. Že jakoby najednou ten člověk, který má jenom ten smartphone, tak se může jakoby rozhodnout, jestli se přečte ty informace odsaď nebo odsaď. Chápu, že jsou problémy typu echobubliny a td. Ale jako když od tady toho odstoupíme, tak jako ten přístup k informacím, ten přístup ke službám, ten přístup ke svým vlastním datům, třeba jako o svém vlastním zdraví, jo, tak je úplně prostě jako bezprecedentní. A já v tom vidím obrovskou svobodu, ale ty lidi se toho nesmějí bát a jako to je ta věc, kterou já řeším vlastně v rámci té popularizace, že oni buď si neuvědomují, že už tu svobodu mají, tak ani si neuvědomují, že se občas jako můžou rozhodnout, a nebo ji jakoby nechtějí, protože v tom vidějí toho robota, který mu nerozumí, protože přece nestudovali technický obor, tak se na to radši rovnou vykašlou. A
já v tom spíš vidím jakoby tu svobodu, kde ty lidi se budou moc úplně jinak pohybovat, můžeš si vybrat, jako kde chceš být občan, kde chceš být pojištěný, jak chceš žít svůj život, jestli budeš instalatér nebo jestli budeš vařit síčkovou. A v tom vidím jakoby tu budoucnost té svobodě. Ale myslím, že tohle byla vize těch jakoby, lidí v 60. 70. letech, který vlastně měli vizi toho, že ty technologie tenkrát byly v rukou těch velkých korporací a oni je chtěli vytrhnout a dát to lidem a decentralizovat vlastně a díky tomu jakoby pomoct těm jednotlivcům víc líp fungovat jako jednotlivci. Akorát mně přijde, že třeba iPhone je krásná ukázka, že to je technologie, která byla vymyšlena, aby nám zvyšovala produktivitu, ale co podle mě jako málo kdo čekal, nakolik to tu produktivitu zároveň bude zabíjet a kolik vlastně promarněného času ty technologie. Jo, jako, není to jenom jako pozitivní věc, že jo, sociální sítě. To se dostalo to na hrozně dobrou věc a to je ten promarněný čas a to je, jak my vůbec pracujeme s časem a i jak jakoby trávíme svůj život třeba jakoby v zaměstnání, jo, protože třeba odkazuje se na to spoustu kultur, spoustu jako politických režimů, že prostě jakoby, že jo, v té práci je ta svoboda, bez práce nejsou koláče, blablabla, taky ty hesla, co my jsme zvyklí prostě idiomaticky furt jakoby slýchat. A já třeba často slyším od jakoby třeba tý, jako starší generace, když s tím mluvím o technologiích, tak já řeknu, no hele, prostě ty máš tady tu krabičku, nebo prostě tady, tu, tady ten program, který ti práci, která normálně trvá 10 hodin, zkrátí prostě na 10 minut. Ale ten člověk, místo toho, abys to byl nadšený, tak vlastně řekne, no ale já si to nemůžu odpracovat. Ale to je dobře, ty můžeš napsat román mezi tím. Jako. A myslím, že zase ty lidi, jako to je, když tomu, já mám takového velkého tlustého psa, a občas mu dám prostě jako velkou kost a on vlastně neví, co s tím. On na to kouká, tak si ji radši nedá, protože se to vlastně bojí. A přitom má vlastně velkou kost. A to je to samé, jako když ty těm lidem najednou dáš, že by měli třeba o 90% volného času víc, tak oni nevědí co, protože oni nejsou vychovávaní k tomu umět si užívat života, umět jako žít svoje sny. Občas to slyší jako někde v nějakým motivačním jako, jako toku, ale jako nevědí vlastně co s tím. A takže se bojí taky toho, myslím, že by měli jako převzít tu zodpovědnost nad tím vlastním životem a začít ho žít podle sebe. A, velký téma. No. Hele, k tomu se krásně hodí citát, že lidé touží po nesmrtelnosti, ale neví, co dělat v neděli odpoledne, když prší. No jasně. Jo, že vlastně to je podle mě třeba to, co by mohl být problém nějakého základního příjmu, toho nepodmíněného. Že vlastně naraz ty lidi by dostali strašně moc volného času a nebyl by jakoby trénovaný, jak to vůbec zvládat. A podle mě spoustu lidí by z toho třeba chytil depresi. Nebo vlastně, jako, že když jim dáš moc velkou svobodu, a nenaučíš se tu svobodu zvládat, tak vlastně to může mít úplně backfire, že těm lidem jakoby v uvozovkách zničí život. Že oni vlastně, když mají tu jednoduchou práci, vědějí, že tohle udělám, tak vědějí, když jim dáš svobodu, tak naraz co? Může dělat všechno, ale pak neděláš nic. Ty jsi to, jako hrozně to zajímavé vlastně semanticky, že jak říkáš, jakoby dát těm lidem svobodu, nebo jako když jim dáš tu svobodu. A tady se vlastně dostáváme do toho, co mě jakoby, jako i archeologa jako extrémně zajímá. Jak teda vypadá ta sociální hierarchie? Protože jako na jednu stranu, komu jakoby náleží, že jakoby ty seš zodpovědný za ty lidi, jo, a jako organizaci jejich času. Jo. A tady to je přesně, jakoby, kam potom vstupují ty regulace a jakoby jedna věc je takový to právo na bázi jakoby desatera, že nepůjdeš a nepodřízneš svoji babičku, tak jako samozřejmě. Ale potom takový to, když už se dostáváme do té legislativy typu svůj život bude žít takto a budeš tady v ten čas chodit domů a v tyto doby jsou třeba víkendy, jo, nám to přijde přirozený, ale to je bizár. To je a to jako často to jsou prostě jako záležitosti starý prostě třeba pár desítek let a ty lidi si myslí, že to tady bylo vždycky. A tady to já se třeba taky snažím v těch lidech jakoby vyburcovat, že ne vždycky jako za ně bude rozhodovat někdo jiný, jak oni ten svůj život jakoby mají žít a bude nějakou chvilku obrovský chaos, ale ono se z toho stejně vykrystalizuje zase nějaká jiná struktura. Takže to třeba mě teďka hrozně zajímá tady to. To je vlastně strašně zajímavý, že asi kulturně se ukazuje, že na různých místech světa se dřív nebo později vyvinuly podobné jako uskupení nebo přesně ty emergentní jevy, které potom se v různých kulturách jako objevily, vys typu náboženství, který, nebo nějaký božstva, nebo vys třeba nějaký, přesně jak říkala, pohřbívání a tak dále. A myslím si, že kdyby dneska ty lidi jakoby dostali, nebo oni už jí mají, že? Takže kdyby vlastně znovu objevili svoji svobodu, jestli by to náhodou zase nevedlo k tomu, že by vlastně znova vymysleli koncept práce a vlastně, jako víš, jako se zase vrátili k tomu samému. Hele, 100%. Já myslím, že jo.
Ale zase si myslím, že žijeme poprvé vlastně, jako možná historicky, a třeba se mýlím, ale poprvé v životě, kdy vlastně my máme tu alternativu ještě toho jako cloudového světa, nebo toho virtuálního světa. Že vlastně předtím ty jsi byl jakoby životně omezený na ty lidi, který potkáš, protože jiný lidi, když je chceš potkat, tak musíš prostě jet 3 roky tam tím směrem a 3 roky zpátky, takže třeba už ty starý lidi nikdy neuvidíš a tomu se potom i přizpůsobuje ta kultura. A nebo prostě žiješ v jedné vesnici a tam prostě žiješ a chcípneš. Je třeba strašně zajímavý, že genetická analýza Británie tak ukazuje, že jak tenkrát byly rozděleny do těch 7 kmenů a do těch takových 7 království, takže oni vlastně geneticky víceméně furt žijou na těch samých místech. A takže ty lidi jsou... Zajímavý, no. Ale vlastně není to překvapující, protože třeba, když jsem si nechal dělat svůj rodokmen, tak někdy prostě, já nevím, od 15. století vlastně ty moji předci žili na tom samém místě, dělali tu samou práci a vlastně dědili tu práci a vlastně jako nuda, de facto, jo, prostě asi 300 let ty lidi dělali furt to samý. Byli malíři, ale ne umělecký, ale asi pokojů, nebo nevím. Což nevím, teda čím v 15. století malovali, ale v 16. myslím, že jsem to dohledal. Ne, ale jakože prostě z generace na generaci dědili ten samý prostě a na tom samém místě žili, umírali. Takže vlastně to potvrzuje to, co říkáš. No. To je vlastně jakoby další zajímavá věc, že jakoby my hrozně že jakoby ctíme, nebo to je takový, jako, myslím si, antropologický jako univerzálium, jakože ta rodina, jakoby, nebo taky ty rodinné vazby, i když jsou třeba občas jakoby uměle vytvořený, takže jsou vlastně jako centrem jako každý kultury. A, jako tak, že, a Marx na tom postavil prostě celou ideologii. Ale tam se zase dostávám do toho, že, jako, že ty lidi třeba chtějí mít tu svobodu a chtějí najednou začít žít nový život, ale ono je to těžký, když potom máš za sebou jakoby ten svůj rod, který tě dostal tam, kde seš, a ty řekneš, a víš co, já nebudu malíř a prostě odstěhuju se tamhle někam jinam a budu, já nevím, prostě prodávat housky, no tak najednou ty jako zrazuješ jakoby ten rodinej foch, protože který se dá ale třeba jako zreplikovat během měsíce, že jo, jako úplně někde jinde, protože máš jakoby nový technologie. A to je taky jako obrovský problém, protože najednou tam jako taky funguje nějaká bazální, že jo, evoluční reciprocita, že jako oni tě vypiplají jako přes ty generace a ty potom jdeš dělat něco jiného. A myslím si, že to je taky jako obrovský psychologický blok, který ty lidi mají a jako často je v populární kultuře, že jo, takový to jako, že synáček je z bohatý rodiny, ale prostě vezme si schudlou jako básničkářku někde a hrajete z toho prostě problémy, jo. Tady ty témata se řeší dnes a denně a vždycky se řešit budou. A... Tak Buddha taky, že jo, odešel z bohaté rodiny a šel hledat štěstí nejdřív do kláštera, tam zjistil, že taky jako to úplně nebaví, že jo. A tohle je taky takové jako evergreen nějakého toho, jako najít odvahu začít věci dělat jinak, než to dělají ty tvoji předci. A ještě, jak jsem o tom mluvila, taky napadla docela nějaká zajímavá studie, asi budeš znát, s bezdomovcema. Že spoustu bezdomovců vlastně nechce zradit svoji komunitu bezdomovců a že se najdou práci, takže vlastně jako zůstávají v té komunitě a na ty, kteří si tu práci najdou, tak oni pohlíží jako na ty zrádce. Takže pro ně to je těžké nejenom si najít práci, ale ještě vlastně musí zradit tu svoji komunitu. No přesně, a taky to překlenovací období jako mezi tím, že se jakoby rozhodneš a pak to uděláš. Jo, to jako taky, já jsem to teďka měla ten poslední rok, taky, že jako pracuješ jako v nějakých startupech a tak, a potom jako zničení začneš popularizovat, ale jakoby zároveň potřebuješ třeba jako zaplatit nájem. Jo. A to je teď jako, a jo, ale začneš fakt jakoby bazírovat jakoby nad tím, že víš, že něco strašně chceš dělat, ale máš prostě to překlenovací období té reality, kde musíš jakoby nějak jako fungovat v tom systému. A je to jako, je to náročný, jako, že sám to prostě zná, že to jako není jako procházka růžovým sadem a já jenom jako bych chci těm lidem říct, že jako když to může zvládnout prostě blázně archeolog, jako, že to fakt jako může zvládnout každý a ty technologie jsou jako opravdu demokratizující nástroj, že to není jenom kec, ale že to opravdu ten internet, to, že je to open source víceméně a to, že to prostě může mít jako každý, tak to mi přijde jako tak důležitý, jako mít přístup k elektřině prostě, no, tak jako to jde asi ruku v ruce, že jo, no. Mám tady témata, které jsou moje hrozně oblíbené, a to je fake news, deepfake a vlastně dezinformace na steroidech umělé inteligence. Já jsem tady měl v podcastu Jeremy Howarda, který vlastně jako je popularizátor AI v Americe. A vlastně on, jako když jsem se s ním o tom bavil, tak jako v tom vůbec optimista nebyl a říkal, že to jako fakt je velký průšvih, že když nám budou dezinformace a vlastně ty fake news generovat AI, tak vlastně budou třeba ty titulky ještě sdílenější, ještě lepší. Tak jak se díváš na vůbec problematiku hybridní války na steroidech umělé inteligence? No, já
Já to rozhodně jakoby nechci trivializovat, to v žádném případě, ale chtěla bych ty lidi zase podpořit v tom, aby si jakoby uvědomili, jaký mechanismy se nacházejí jakoby pod těma buzzwordama. Takže já jsem právě třeba jsem byla v politice v době, když byl ten Cambridge Analytica skandál a pracovala jsem třeba, my jsme vlastně jako v rámci té firmy Nation Builder, tak jsme byli vlastně nepartizáni, takže jsme pracovali se všema. Takže pokud to nebylo ilegální, tak jsme s nimi pracovali. Takže mám pod křídlem nějakých třeba 50 kampaní od extrémních komunistů až po nějaký jako albánský volby, až po Singapura, třeba v obě strany Brexitu zároveň. Takže jsem jako pracovala třeba jako na obou stranách a tam jsem právě jakoby viděla to, že ono to jako není žádný terno. Oni sbírají dobře jako e-mail, sbírají třeba telefonní číslo, jak se jmenuješ, jako ulice a tak, a oni s tím neumějí pracovat prostě. A tam právě jako třeba ta Cambridge Analytica, tak tam aniž bych jako zacházela do nějakých jako NDAčkových jako záležitostí, tak já jsem s tím jako napřímo nepracovala, jako byla jsem v tom ekosystému. A oni si naopak udělali PR na tom, že vystrašili ty lidi jako v rámci těch schopností, které mají. Jo, oni tam říkali, že prostě využívají AI na nějakou sentiment analýzu a tak. A vlastně využívali ty nevědomosti lidí o těch technologiích, že jim jako nabulíkovali, že jsou schopní zmanipulovat prostě cokoliv. Na jednu stranu samozřejmě, jo, jako už. Ale co to tam míří, jako pokud to není teďka, tak za 5-10 let to tam bude, ne? Jako určitě ta AI má dvě schopnosti, je schopná jako obrovsky amplifikovat a škálovat jako tady ty dezinformace a je schopná je dělat jako velmi přesně a dobře v tom, že je schopná se nabourat nebo rozpoznat, ona ne, jo, ale ta statistika optimalizuje ten model, kde ty se nabouráš prostě do toho evolučního algoritmu toho člověka a víš, co na něj platí. Tak. Ale to je jakoby furt papouškování a jako mechanicky to není rozdílný od toho, co dělal prostě třeba Goebbels během druhé světové války. Jo. Jako no, ale to jsou... bude to jako Goebbels 2.0, když to řeknu, že jakoby za mě třeba ta AI bude schopná být lepší Goebbels. Já nesouhlasím v tom, že my teďka máme zároveň obrovskou protiváhu, která během Goebbelse nebyla. Když jsi byl prostě během Goebbelse, a teďka je samozřejmě nebezpečný jako používat slovo Goebbelse a AI v jedné větě, už to vidím, jo. Ale... argumentum ad Hitlerum a dělám Goebbelsum. Přesně, ale jako, když jsi byl třeba jako řadový Němec jo, během prostě druhé světové války, tak jsi měl dvě možnosti. Buď prostě brát svoje informace od nějakých undergroundových jakoby, zdrojů, které byly velmi opatrný, kterých bylo málo a který jako nemohli, že plodit jako ve velký kvantitě. A mizeli rychle. A velmi rychle mizeli, přesně tak. A nebo si prostě koupil to Volksradio, který bylo cíleně velmi levný, aby ho měl každý v domácnosti a poslouchal si projevy od Goebbelse. A to byly víceméně tvoje jakoby jediný možnosti, protože se sousedem se o tom bavit nemohl, protože by tě odvezli prostě do transportu. V téhle době, ano, máme echo bubliny prostě na sociálních sítích atd. Ale zároveň je tady druhá protiváha celého internetu, kde ty si velmi svobodně můžeš jít a vyhledat, co potřebuješ. V tom už ti ty rekomendační algoritmy jako nebrání. Tam jakoby není co probourat. Ty si můžeš do toho Google zadat naprosto cokoliv. A když ne do Google, tak jako ten dark web jako je taky věc, která myslím, že bude nabírat jakoby na intenzitě, protože lidi si myslí, že je to na dětský porno a drogy a zbraně, ale dark web je prostě jako jenom další stránka internetu, která jako třeba nepodlíhá tady těm jakoby tady té hybridní válce, protože prostě to je totálně decentralizovaný, anonymní a funguje to na úplně jiný bázi. Ale ty máš tu možnost, jo? Jako vem si, že třeba předtím, tak transfer informací fungoval tak, že nějaká elita šla na univerzitu, kde byly všechny knihy koncentrované v knihovnách, ke který ten plebs neměl přístup a i kdyby měl, tak si to neuměl přečíst, protože byl negramotnej. Tady ta elita potom šla do politiky a potom ty informace předávala jakoby zase zpátky. Ale neexistovalo, jak ten plebs v úzovkách si je může jakoby dostat sám. Teď to máme. A teď, všichni, ano, a teď to máme všichni. Přesně tak. Takže jako jo, je to takový double-edged sword, že jako jasně, ta AI se dá využít jakoby ke špatnému jakoby cíli, amplifikovat prostě bullshit, ale zároveň ty lidi mají tu svobodnou vůli si ty informace poprvé v historii jako libovolně najít. A akorát to buď nevědí, anebo mají tu informační paralýzu, že je toho tolik, že se na to vykašlou a koukají se prostě na influencery, co prodávají retěnky. No. No a právě není to takový jako zklamání té vize těch zakladatelů internetu, protože nedávno s nima vyšel nějaký rozhovor, že vlastně jsou jako zklamaný, že čekali, že když budeš mít veškeré znalosti lidstva v kapse, že se ten svět jako posune jako lepším směrem a ty lidi pak jakoby v fozovkách zklamali, že vlastně tuhle ohromnou možnost informační vlastně jakoby nevyužívají tak, jak by mohli. Já...
možná tady jsem technologický optimista v tom, že se dějou třeba věci, které my považujeme za samozřejmé, nebo jako, o kterých se tak jako normálně bavíme nad pivem, typu kryptoměny, a vlastně je to v pohodě a furt jsme jako nespokojený, jo? Jako furt je tam jako ta vize toho lepšího zítřku. Ale jako kdyby někdo mě před 10 lety řekl, že bude totálně decentralizovaný prostě systém, který bude prostě fungovat na blockchainu, nebude mít nic společného s žádným ministerstvem financí, žádnou banku a prostě lidi si budou vyměňovat tokeny, jak před 100 000 lety mušli a budou tomu udávat hodnotu, tak se řeknu, že se zbláznil, že to je prostě jako vlhkej sen technologů. A najednou to funguje. Takže na jednu stranu ano, ale na druhou stranu jako ta utopie je vždycky nedosažitelná a COVID, myslím, jako velmi krásně nechává vyplavat na povrch jak chlup v polívce nový technologie, který se stává jako mainstreamovýma a příštích, myslím, 5-10 let bude hodně zajímavých. Mně se líbí, jak se na to vždycky díváš těma dvěma pohledy, že vlastně i ten COVID, jako, my bychom si mohli říkat, že jsme to jako fakt s prvnutím podělali, anebo si na to koukat, že jsme to vlastně strašně dobře zvládli, že do roka byla ta vakcína a tak dále a tak dále. A mně se hrozně líbí, že jakoby já třeba u těch fake news, tak víc jsem akcentoval ten jako negativní pohled a ty jsi k tomu dala, že vlastně jako ne, že jako to není tak zlý, jak to vypadá, což je daleko pozitivnější než ten rozhovor s tím Jeremym, který vlastně, jako já jsem v půlce si říkal, tyjo, jako, tak to je špatný. Takže na shledanou. Takže přesně, no. Takže jsem z toho neměl úplně jako dobrou náladu, ale z tohle dobrou náladu mám. Čína, kreditový systém. Vlastně technologie v rukou autoritářského režimu. Čína, která vlastně dodává a prodává ten svůj systém jiným autoritářským režimům jako balíčkový řešení, moderní diktatura. Jak se díváš tady na to? Jako, v čem to jako zneužití těch technologií proti těm lidem toho autoritářského režimu vlastně může, jako jak se ty chudáci Číňani třeba s tou budou dostat, nebo jakým způsobem ty se na to díváš jako z toho antropologického hlediska, když vlastně ten government má takovou ohromnou moc díky těm technologiím ty lidi držet ještě víc než 1984 si Orwell kdy dokázal představit. Hele, je to jako hrozně komplikovaná otázka, ani jako nebudu předstírat, jako že třeba tý jako čínský problematice jako nějak jako ultra rozumím. Spíš jako co mě vždycky třeba pomáhá tady v těch jako komplexních a velmi jako emočních tématech, o kterých se člověk jako přímě často až jako bojí vyjadřovat prostě, protože někdo něco blbě pochopí a hned je prostě z toho jako prostě skandál. Takže já se na to vždycky dělám jako skrz ty historické jako analogie. Takže prostě třeba tak jak teďka Čína využívá nebo umělou inteligenci. Zpracovávání dat k tomu prostě, aby jako si dělali rating lidí, to samé, co apropo dělá Amerika s kreditovým systémem, nebo to, co prostě zase dělali prostě na cestě, když si dělali pečlivý jako záznamy a tabulky. Apropo jako doteďka ten důvod, proč se třeba ve francouzských politických databázích nesmí udávat etnicita a víra jakoby pod jeden profil, protože Lacnil, my jsme to tenkrát s tím řešili s tím jejich regulačním tělesem, protože to je prostě ještě jako dozvuk druhé světové války, že jako v momentě, kdy tam udáš etnicitu nebo jako víru, tak samozřejmě tam můžeš napsat, že ten člověk je Žid a to mělo tam jakoby takový dozvuk, že doteďka vlastně je to jako regulačně tam zanesený. Ale když se podíváme třeba na to, když se Bible přeložila prostě jakoby z latiny do angličtiny, co to způsobilo a to, že vlastně to způsobilo prostě protestantismus versus katolíci a jakože to víceméně strhlo válku víry, která roztrhla jakoby Evropu na několik set let víceméně vejpůl, tak to taky byla do určitý míry technologie. A ty si jakoby jenom těm lidem jakoby dala přístup k tomu, že si tu Bibli mohli přečíst a najednou nebyli závislí na tom pastorovi. Takže jako ta Čína, vždycky každý bude využívat jakoukoliv technologii, jako vždycky se najde nějaký blbec, proměnutím, který to bude využívat špatně, který ty lidi tím bude jakoby tlačit zpátky. Ale v rámci třeba právě používání dat v rámci jakoby té sociální kontroly, tak za A mě tam extrémně sejří ta idea jakoby těch neochvejných jakoby států, kde právě ty lidi nemají tu volbu. Nevidím zatím za sebe jako jiný východisko, než ty lidi jakoby vzdělávat, aby uměli ty nástroje používat. Ale to znamená fakt jako vzdělávat všechny, od babiček po děti typu, jak se skauti učí rozdělat oheň, tak takhle učit prostě děcka, jak programovat, vůbec se tady toho jakoby nebát. A to potom může vést k věcem jako právě třeba v Bělorusku, což je že jo, zase jako jiný extrémní režim, ale tam zase třeba ty lidi, když byly ty protesty, tak využívali rozpoznávání obličejů, aby našli tajný policisty v davu. Takže najednou ta masa vlastně začala využívat tu samou technologii, ale jako protiváhu. A ty lidi si uvědomili, že můžou, protože jim to už jim nikdo nezakáže, to už jim nikdo nedohledá. Takže
Ne, že bych chtěla jako rozpoutat nějakou jako revoluci, ale uvědomit si, jako, že ty nástroje opravdu se dají používat i tím druhým směrem. Což zase vede k té demokratizaci, nebo ta demokratizace je ten klíč. Přesně. Zároveň přesně, jak říkáš, učit ty lidi to používat. Jo, protože prostě furt si myslím, že když si vezmeš kurikulum, co na středních školách je informatika, tak ty lidi učí dělat s Wordem a s PowerPointem. No. Ty jsi programovala někdy? Kdy jsi k tomu dostala? Hele, já jsem úplně nímant v tom vůbec. Já jako Tomáš Mikolov mě teďka se snažil naučit něco jako s fasttextem a něco jsme tam šudlili v Linuxu a já jsem na to fakt úplně levá. Ale zároveň jako to chci velmi transparentně přiznávat, protože nechci být také ten člověk, co se jakoby přeživuje na technologiích a předstírá, že to umí, když to jakoby neumí. Takže já jakoby k programování mám hodně daleko, já se právě smíš to jako snažím chápat skrz to, že jsem pracovala ve startupech a viděla jsem, jak tristně lidi nechápu už jenom Excel na to, že jako prostě statistiku. A takže skrz jako spíš taky ty praktické zkušenosti a skrz to vzdělávání a vyžvaňování se v archeologii, no. To je moje parketa. No, ale mi se to líbí. Jako já si myslím, že někde jsem o tobě četl, že jsi multidisciplinární, nebo že máš ráda tenhle právě multidisciplinární přístup. A myslím si, že to je právě to, že dneska se inovace dějou na pomezí těch odlišných, že jo, domén. A mně se tohle strašně líbí, že někdo, kdo má vystudovanou antropologii, archeologii, takže řeší AI, to jako za mě klobouček. Jo, ježiš, děkuju, tak to se žádnej. Co třeba tebe vlastně z toho, co děláš, nejvíc baví? Kdy máš největší svoje flow a vlastně mě to jako nejvíc teda táhne? No, nejvíc mě to táhne vlastně k tomu, co dělám, což je často těžký pro moji rodinu a kamarády, protože já jako naprosto neumím jakoby rozdělit práci a jako život, protože prostě já žiju to, co dělám. Já jsem si vlastně po nějaké, dejme tomu, jako nějaký osmiletý kariéře vlastně vybudovala svoji vlastní pozici, jako s tím, že jsem prostě archeolog umělý inteligenci, takže tam, kam mě to jakoby táhne, tak je propojování těch 10 000 let prostě naší historie a těch stejných věcí, že se dějou furt dokola, všude prostě od jako Zimbabwe až prostě po Kanadu. A snažit se to vlastně jakoby nasadit na ten nový fenomén, ještě kor prostě tady v té krizi. A směřuju to vlastně jakoby k takovému konceptu, je to také hrozně jako grandiozní, nějaká bublina, já se tomu snažím dát jako nějakou podstatu cloudové civilizace nebo jakoby cloudové společenství. A vlastně spousta antropologů se o tom tak jako opatrně vyjadřovala jakoby v jiných, jako třeba jinak tomu říkali, jo, třeba jako imagined communities, takže jako představené komunity, nebo Apaduraj tak mluvil o tom, jako že vlastně končí národní státy a co to nahradí, jo, jako mluvili o taký té flexibilitě. Ale já to vyloženě prostě vidím tak, že to, co nám teďka prostě dává ten stát, nebo jako nějakým způsobem si jakoby monopolizuje, ať už je to jako zdravotnictví, nebo prostě jako placení daní, nebo jako cokoliv, že vlastně může být jako, se může dít jako na několika úrovních, jo, jako ty prostě, jaký ten country hacking, že co se o tom bavili, že jo, taky třeba přemýšlíš, že si jít v Dubaji nebo v New Yorku nebo jako třeba jako do Japonska, jo, jako tak a já taky jako bych ráda jako pro, nějak ten svět jako komplexně zažila. Říkám si, proč by to krucí písek mělo být ohraničený geopoliticky státem, který tady jako existuje prostě 30 let. Jo? A zajímá mě to, není to tak, že byl člověk prostě nějaký jako bláznivý prostě anarchista s molotov koktejlem, ale já jsem prostě jenom jako archeolog, který vidí jako novou technologii, která umožňuje nový způsob existence. A teďka samozřejmě já si ho třeba nějakým způsobem užívám, ale chci ho jako škálovat jako pro jiný lidi a strašně mě zajímá, jako co to udělá. Takže tomu se teďka jako nějak akademicky věnuju. No. To je super. Tohle mě baví taky strašně. Přemýšlet nad tím jako redesignem vlastně toho státu, nebo vůbec toho, jak to všechno funguje. Protože já nevím, já když jsem studoval práva, tak jsem měl předmět státověda, který vlastně jako byl, mě to přišlo jako trošku, se mi jako nechci dotknout, ale asi trošku jako pavěda v tom, že vlastně ty zkoumáš jako stát a jako nějak to kategorizuješ, ale vlastně to úplně jako halus, že to vzniklo, že by to mohlo být úplně jinak, že to není tak, jako, že jsou tři typy států, víš, jako takový no, přesně, to, jako, to že ty to jako, a ty si říkáš, a teď ne, tady může být 100 000 typů no, států. Přesně tak, přesně tak. A hlavně oni můžou existovat jako paralelně. Jo. A to je třeba další věc, kterou lidi si jako, a když se vracíme k tomu kurikulu třeba právě ve školách, tak ta historie je učená úplně tristním způsobem. To myslím, jako, že všichni jako asi chápem.
ale jako to taky to, co se potom jako přefiltruje skrz tu historii, to, co se dostane k dětskám, tak není to, jak ta historie prostě fungovala. Jo. Prostě třeba jako, když máš prostě římskou říši, no tak dobře, tak co se dochová? No, takže archeologové kde vykopávají? V Římě, protože tam prostě dostanou grant, že jo. Jako nedostanou grant na to vykopávat nějakou random vesnici, prostě kde třeba v Pyreneji, že jo. Budou prostě vykopávat Řím. Tam najdou prostě věci, co vypadá sexy, no tak jako čím více to z mramoru, tak jako tím více to bude prodávat a tím lepší PR to udělá muzeu. Ale jako by reálně prostě jako ten data bias té archeologie je takovej, že my tady že ty lidi to prostě punkovali skrz celou historii. Velmi dobře, velmi efektně. Tady ty paralelní společnosti existovaly vždycky, ale ono už se to k nám prostě neprofiltruje, protože o tom nikdo knížku nenapíše, že jo. A to se taky snažím trošku jako odkrývat tím, že se snažím říct, hele, oni se fakt dělali v té historii jako haluze. A my tady neobjevujeme kolo v tom, že bychom najednou byli noví díky internetu. My teďka konečně máme rozvázané ty ruce a neděláme s tím nic, protože si myslíme, že tak to v historii nebylo, i když ta historie byla úplně jinak. Přesně, jo, to je super. Jo, že vlastně jakoby my už máme pocit, že takhle to je, ale ono to takhle je strašně krátkou dobu, že jo? Jo. Prostě no. Za 100 000 let se lidský mozek vůbec nezměnil. No. Máme ten samý mozek, co měli jako před 100 000 lety, ale jak je starý jako ten moderní svět, že od té antiky, nebo jako 3-4 tisíce let, 5 tisíc let, což je vlastně strašná vteřina, že jo? No, a my máme pocit, že tohle je už ono, ale přitom za 5 tisíc let asi budou ty lidi na to koukat zpátky a budou si říkat, že my jsme teďka jako ten pravěk, že jo, do jistý míry, v něčem. Přesně. Jaká je teda tvoje vize budoucnosti, když by ses měla představit, tak kam by to lidstvo mělo jako směřovat? Co by mělo být nějaká, jako, nevím, ta tvoje, jak to bylo, vize lepší budoucnosti? Vize z krize 2.0. Je to těžký, jako tady to nějakým způsobem říct, což vím, že je strašně super odpověď na tu otázku. já jsem vždycky ta, která, jako když jsou ty politici v těch panelech, tak říká, musíš odpovědět ano nebo ne, a sama tady to se vykecávám. Za mě je to a teďka to zní jako strašně motivační kec, ale aby ty lidi realizovali svůj potenciál. Ale tím myslím to, že my tady opravdu jsme nějak jako biologicky omezený, jako na nějaký čas. A mě vždycky drtí ta představa, že ten člověk prostě jako se narodí, vystuduje něco, co ani vystudovat nechce, pak někde pracuje 40 let, kde pracovat nechce, a pak teda si koupí to auto, jo, nebo a potom umře. A to je pro mě úplně prostě jako strašný bizar, že tady to, když udělá prostě 6 miliard lidí, tak my už jsme mohli být dávno, já nevím, bydlet prostě na Marzu, že jo, jako 100 let, když to přeženu. A samozřejmě neříkám, že každý by musel mít tu ambici být prostě jako mistr světa a muleta, ale že ty lidi by se neměli bát fakt jakoby dělat to, co jako je bude dělat šťastnýma. A ten protiargument, který já to často slýchám, ale někdo vždycky bude muset ten chleba péct a někdo vždycky bude muset opravovat ty silnice. Samozřejmě, ale tady to se prostě bude zmenšovat, čím víc nás jakoby bude nahrazovat ta technologie, ale v dobrém, že ona nám bude odebírat ty věci, které my nemusíme dělat. A já jsem třeba před 200 lety, tak 99% Američanů pracovalo v nějakým způsobem v zemědělství. Teďka je to jako možná 2%. Jo, jakože ty věci se měnějí strašně radikálně. Se posunuli do průmyslu, že jo? Pak se přesunuli do služeb a teď se přesunou asi ideálně do nějakého třeba té seberealizace nebo do nějakého toho jako wellness, a to nemyslím jako wellness, že bych chodil na masáže, ale prostě, že budou číst, tvořit a jako... No, přesně tak, takže jakoby já chci ty úplně stejně, jako pokud ten člověk není Amish, tak kdyby si za ním přišel v Americe a řekl si, hele, prostě můžeš si vytvořit úplně nový druh práce. A on se na to kouká, ťuká si na čelo, řekne, no, ta technologická elita s tím MacBookem. No, ale úplně stejně by se na tebe koukal, kdyby si mu řekl, tak hybaj a tady orej pole prostě a sázej pšenici. No, tak ty jaký řekne, se zbláznil. A přitom ta technologie je mu mnohem blíž než ta pšenice, že jo. A právě si myslím, že ta cloudová společnost, kde ty lidi budou moc existovat, na jednu stranu samozřejmě nějak jako geopoliticky, ale na druhou stranu prostě ve virtuálním světě, kde jako už teďka to funguje, tak si myslím, jako, že strašně změní tu světovou dynamiku a vlastně dá jako růst úplně jakoby novýmu odvětví prostě jakoby lidstva a kultury a vlastně to vytvoří nádhernou jakoby databázi skrz teda chaos, ale ze který jako vznikne zase jako nová emergentní paterna, která se už nějak jakoby vydefinuje sama a tu už jakoby definovat nechci. Já chci jenom lidem dát ty nástroje. A jenom bych tady možná chtěla avizovat, že já to nemám zabalený, a to je pro mě strašně důležité, já to nemám zabalený do žádný jakoby politický rétoriky. Já to mám zabalený jakoby do
západní filozofie nebo do globalismu nebo tak. Já třeba, a to vím, že mě spousta lidí tady za to prostě bude chtít odstřelit, ale já třeba nevolím a vůbec jako se politicky neangažuju, protože vlastně se snažím fungovat jakoby úplně mimo to a jenom objektivně těm lidem prostě dát ty nástroje, aby oni si nemysleli, že to je jenom jako další prostě agenda, že jako MacBook do každé domácnosti, ale opravdu jenom fakt svobodně jim dát jakoby tu možnost toho rozhodnutí a to, co se vykrystalizuje posléze, tak jako děj se vůle boží. No. To je zajímavý, že tomu nedáváš ani jako osobně, že nechceš propagovat ani jednu z těch jako cest a filozofií. Jako, že takže bys o sobě neřekla, že jsi víc levičák než pravičák, jako máš to prostě... No, hele, super poznámka. To je můj osobní možná takový vývoj za posledních, jako, já nevím, 10 let. Já jsem, že jo, komunisti velmi jako úspěšně zasadili jako ránu do týla mojí rodině, takže jako to o tom si samozřejmě jako myslím svoje. Nejsem takový ten jako apologetik, jako že o všechno v pohodě, to samozřejmě, že ne. To je kvůli tomu se třeba dědeček nedostal na úmprum, protože jeho tatínek byl kapitalista, to je, měl jedno zaměstnance jako v holičství, takže prostě jako celou rodinu jako zrujnovali. Takže na to mám jakoby svůj názor. A já vlastně, když jsem byla v Anglii, tak jsem byla jako hrozně dlouho jako pravičák, jo? Jako, že jsem fakt byla jako takový jako až do libertariánska takový jako pravičák, ale vlastně co mě jako by vzalo veškerý, já jsem už nejdřív jako nechodila volit, protože to administrativně náročný, nebo jako jezdit z Oxfordu na ambasádu, jako se mi prostě fakt nechtělo, tak jsem na to kašlala. Ty jsi prokrastinace. Přesně, takže sorry, pardon. Ale vlastně, když už jsem měla pod sebou asi nějakou 40. kampaň, a viděla jsem, jak to funguje. A začalo se mi vlastně slejvat jako jak extrémní pravice, tak extrémní levice, tak prostě to, co se dělo prostě veprostřed. To, že prostě třeba ANO je členem jako Aldi Party, což je jakoby liberální jakoby strana jako v Evropském parlamentu. A ty najednou jakoby zjistíš, jak je to všechno takovej chuchvalec, že jsem si říkala, tak buď můžu celý svůj život věnovat tomu, že budu rekonstruovat tady ten kousíček toho chuchvalce, což jako jsou lidi, co to dělají a já jim fandím, já tady nechci jako nikoho jako kritizovat, to vůbec ne, jsou jako super lidi a v politice já mám spoustu jako nejlepších kamarádů, ale prostě pro mě to není a já v tom tu cestu osobně nevidím a já jdu jakoby cestou jinou, což je skrz vzdělávání společnosti a šíření technologií a na nikoho nenadávám, každému přeju, ať si dělá jakoby co chce, ale pro mě osobně jsem se vyvinula jakoby do stádia, že vlastně politiku nechci zničit, nechci jakoby odstranit, jenom prostě v to nevěřím a já svoji zodpovědnost místo prostě vhození papíru do urny, tak vidím jakoby ve vzdělávání a to je vlastně ta moje ekvivalentní politický akce, že já dělám jakoby tady to, že to je jakoby tam já si beru tu zodpovědnost, já si ji nevzdávám, já si ji beru jenom jinde. To je super, to je zajímavé. To je hodně, jako to mě překvapila a vlastně to asi chápu, že jako máš potom čistý svědomí, že se jako v uvozovkách pro to dobro udělala víc, než to, že bys volila, tak vlastně s vzděláváním asi uděláš opravdu jako v sumě větší efekt, než tím jako hozením. Na druhou stranu, jak to takový ten argument, že kdyby si tohle řekli všichni a dadada, tak no, pak to taky nebude. Ale zase, kdyby všichni vzdělávali jak ty, tak to asi by bylo taky hezký. Jo, já jako chraň Bůh nechce, aby to vyznělo jakoby nějaký alibismus a vím, že jako, jo, jako spousta lidí mě za to nadává, já jsem na to jako připravená, jako mě to nějak jako nevadí, já velmi jako ráda si s ním o tom popovídám, ale právě jakoby už třeba jenom to je právě jako zajímavé, jak jsem se o tom s někým bavila na nějaký oslavě a řešili jsme, jako kdo by volil jakoby koho prostě pro prezidenta a já jsem prostě říkala, já to neřeším, protože prostě jakoby nevolím a to není jako apatie, to je prostě můj aktivní postoj. A ten člověk, ale jako zcela správně, já chápu tu reakci, říkal prostě, za co jsme jakoby cinkali těma klíčema. A mně ale vlastně v ten moment došlo, jak jakoby ta toxická, a nemyslím ten člověk, jako já mám hrozně ráda, ale jakoby, jak toxická je ta debata kolem toho, že vlastně i jakoby v těch kruzích, kde je ta otevřená mysl, jsou určitý témata, které jsou vlastně obrovský tabu. A že jako teoreticky člověk by měl být schopný přijít jako na ulici a říct, já nevolím, a člověk by řekl, hej, hustý, a proč? A ne, no tak to, Kristovanoho, jak je to možný, jo. Takže občas je to zajímavý sociální experiment v tom, že vlastně my se všichni tváříme, že jako máme hrozně otevřený hlavy, ale potom, když dojde na něco, co vlastně si podle mě i historicky jako zaslouží debatu, tak se to jako velmi komplikovaně děje, no. Jsem tenhle týden sdílel úplně za mě dokonalý vtip, kdy bylo společnost, buď sám sebou, společnost, ale takhle ne. Jo. Jo, že vlastně jako všichni říkají, teď respektuj názory druhých a tak dále. A pak někdo říká, že nevolí a vlastně přesně jako a naráz tam je jako vůbec jako to, že to někdo může považovat za vlastně špatný. Přitom ten samý člověk ti bude říkat, že každý může mít, víš, jakože to je podle mě jakoby problém té liberální
jako části, když to třeba vezmu v Americe, těch jako extrémních progresivistů, tak ty, když nejseš tak progresivní, jak oni, tak oni tě vlastně hodí do té škatulky, jsi úplně na druhé straně spektra. Jo. A vlastně jako vy sami sebe požírají nějakým jako tomhle koloběhu. Jo, no tyjo, to je právě jakoby hrozně zajímavý, jak jako my už jsme teďka tribalizovaný a vlastně celý svět, jakože když nejseš s náma, tak seš proti náma, vlastně ukazuje to, jak jako nejistě ty lidi se cítí, že ty lidi už se jakoby nejistějí v kramflecích být jako v nějaký šedý zóně, že musí být jako na jednom fotbalovém týmu, jinak jako necítějí to bezpečí. Jo, jako fakt to z toho sála, jakoby ta nejistota. A myslím si, že těm lidem jakoby začíná vadit, a zase já jsem to jako zažila prostě jako na obou stranách, když třeba, že když prostě probíhal Brexit v Británii a jako tady to referendum to jako paskvil sám o sobě, a to je jedno, to je zase jako na další debatu, ale tam třeba my jsme jako dělali jako nějaký jako analýzy těch dat a tam třeba lidem strašně jako vadilo, že když se třeba volil pro ten Brexit, tak si automaticky byl idiot. A tak ten člověk říkal, no, ale já jsem třeba vystudovaný právník a mě to vadí proto, že třeba britský právo a evropský právo tak jako je hodně blbě jako zkombinovatelný. Británie třeba nemá psanou ústavu, takže já jsem to volil čistě jakoby z legislativního hlediska. To byl třeba člověk, co má jakoby dva doktoráty jako z práv, ale bylo mu řečeno, že je prostě jako nevzdělaný kreten, protože jako volil Brexit. A to, že jako ty lidi se takhle jakoby přebíjejí a jako místo toho, aby jako fakt jako se o tom reálně bavili, tak jakoby vzniká přesně jak říkáš, jakoby ty taková ta jako liberální jako elita, i když jako samo o sobě tady ten termín hrozně nemám ráda, protože ty lidi jako se často jako snaží dělat jenom jako to nejlepší, tak se tady dostáváme jakoby do osy nějaký jakoby objektivní morality a objektivního dobra, jo. Který ty potom těm lidem rveš do chrtánu. Jo. A ten člověk říká, hej kámo, já pracuji 18 hodin denně a prostě jenom mám nějaký názor, tak mě spíš pouč, než mě prostě jako hejtuj. A tady to, zase si myslím, že ty technologie by mohly hrozně vyřešit. Morální nadřazenost, že jo, jakási, kterou ty lidi mají, že jakoby, což přesně spoustu těch lidí má, že si myslí, že jsou morálně lepší a pak se na ty druhý kouká, jakože oni jsou ty blbečkové, ale ve výsledku jakoby, to je ten problém, že jo, jakože možná kdyby je brali jako rovnoceně, bavili se s nima, tak udělají víc, než to, že povýšeně je někde na Twitteru jako s urážej a hodí jako ironický joke a schodí je a jako nikomu nepomůžou, že jo? No jasně. No to je prostě třeba, já to vnímám i s těma vakcínama. Já myslím, že, no zase je to můj názor, jako nemám proto jako žádnou jako extra studii, ale že jeden z těch důvodů, proč ty lidi se bojí těch vakcín, nebo proč tak jako buje ty konspirační teorie, že tady ten druh lidí, jako kterým se to právě jako rve do chřtánu, tak oni už nemají kam utíct. Oni jako už nemají kde hledat jakoby to názorový zastání. Tak buď prostě utíkají k populistům, anebo utíkají jako, jak jako rozčlený dítě už jenom pro to, co jde jakoby proti. Tak já si tu vakcínu jakoby just nevemu. Jo? A přitom ještě před 5 lety by to vůbec neřešili, ale teďka je to tak toxický, že vlastně už to zasahuje do úplně jako běžných věcí typu prostě ravočkuješ se jakoby proti látkama. A už i to je spolitizovaný, jo, což je bizárno, ale já těm lidem vlastně jakoby hrozně jako rozumím a je to smutný a myslím si, že právě jenom tím vzděláním tak se to dá jako někam posunout. No. Já jsem se tady přesně v minulém nebo předminulém díle pozval Pavla Macka, který vlastně byl jeden z organizátorů demonstrací proti rouškám, proti jakoby, on tomu říká covidofašismu. A bylo strašně zajímavý, jakože já jsem umyslně si jako vzal na rozhovor někoho z úplně toho druhého tábora. My se známe dlouho a vždycky jsme se o tom dokázali bavit. A je vlastně strašně zajímavý, že já ty lidi fakt taky chápu. Víš, jako, že to není jako, že jsme nějak odlišní. Jenom prostě nebyl dostatek času se kultivovaně o těch věcech bavit a vlastně zjistit, že jako ty lidi to nemyslí zase tak jako špatně, zlé. A ta celá ta polarizace mě přijde, že je hrozně zbytečná. Jako, že kdybychom se prostě normálně bavili a našli tu odvahu jako jít k sobě, tak zjistí, že vlastně většina lidí je shodných slušných lidí, kteří mají docela jako v hlavě to srovnaný. No, přesně tak. Přesně tak. Jak je za tebe lék na polarizaci? Ještě nějaký jiný než to vzdělávání, o kterém se bavíme? No, možná jakoby cíleně občas jakoby do toho jako hodit granát tím, že
My jsme to teď jakoby udělali jakoby velmi, velmi cíleně a taky jako s velkým efektem právě jako v paralelní pole, že my tam samozřejmě jako tvoříme nějaký obsah a teďka jsme tam začali, je tam prostě chlapík, který se jmenuje jako pan Tremčínský, je to sociální ekonomický antropolog a vlastně, a je to prostě jako zarytej, nebo ne zarytej komunista, ale prostě jako je tady v tom jako části spektra. Takže samozřejmě já jako Sara s ním, jako antropolog s ním jako ve spousta věcech, ne, že hluboce, extrémně hluboce nesouhlasím, ale říkám si, tak jako prostě má tady jako prostor, jako bude tady točit díl o kryptoměnách a jako o jejich sociálních implikacích, proč ne. A Roman Týc, který je pro mě jako obrovský jako vzor jako v mnoha ohledech a je to hlavně prostě skvělý a jako morální chlap, který, se kterým jako tu paralelní polis ještě s pár dalšíma lidma teďka tvoříme i dramaturgicky, tak jako protože rád hecuje lidi, bez prostě červený trenýrky, tak udělal k tomu jakoby takovou grafiku a tam dal prostě jakoby srp a kladivo a na to jako nasadil Bitcoin, že jako prostě logo Bitcoinu. A je to hec, je to prostě Monty Pythonovská jakoby záležitost, která má jakoby za cíl ty lidi vyprovokovat. No tak jsme to samozřejmě jakoby dali jako online a teď se spustil prostě totální jako hejt, jako no tak to, vy jste tam jako komouši, ještě před rokem tě nadávají do fašistů, tak vy jste prostě komouši. A strhla se vlastně, ale aniž jediný ten člověk by viděl to video, který vlastně jako bylo úplně o něčem jiným. A teďka bylo jako strašně zajímavý, co prostě symbol dokáže v lidech vyvolat. Jo? A teďka, když se zase na to podíváme prostě třeba s historickým odstupem, tak my se třeba úplně v pohodě učíme jakoby v hodinách dějepisu třeba o Sparta versus Termopily, že byl natočený prostě film 300. No, ale kdyby si Spartanovi před jako pár tisíci lety prostě jako řekl, tak co ty kucí tamhle z Perzie a Xerxes, no tak ti prostě useknou hlavu, protože pro ně je to úplně stejné jako hadr na bejka, jako na nás je prostě symbol komunismu nebo třeba svastika. No, přesně, jo. Jo, přesně tak. Takže a vlastně to bylo zajímavé, že sice to jako by spustilo strašně ostrou diskuzi, ale zase z toho chaosu té diskuze začaly vyplavávat, že ty lidi najednou to jako by začali chápat a jako by přigravitovalo k tomu jako by pozornost, která se vlastně evolvovala v určitých aspektech vlastně ve velmi jako zajímavou debatu, že ty lidi to jako by začali řešit. A ty samozřejmě tady tím přístupem strašně riskuje, že spoustu lidí to jako na první dobrou nepochopí a jak je jako zahlcená všem, tak prostě vidí srp a kladivo a řeknou si, to jsou magoři, jdeme o dům dál, ale jako by to reziduum těch lidí, kteří se chytí a jako začnou se o tom seriózně bavit, tak to si myslím, že za to stojí. Takže bohužel si myslím, že v téhletý době, kde jsme fakt přesycený informacema, tak jinak než jakoby šokovou terapii a dát prostor i názorům, se kterýma jako nesouhlasíš, vysvětlit, že si sem pozveš někoho, kdo prostě vede jako antikovidový nebo jako antirouškový movement, tak tady ta nepříjemná debata, tak je myslím jakoby jediná cesta. No. A mnoho výsledku je příjemná, vlastně, no. Když člověk jakoby do toho nejde s tím polarizujícím. Takže my jsme se první tři čtvrtě podcastu bavili o úplně čem jiným a pak jsme jako zabrousili teprve do těch témat, co nás rozdělují a vlastně bylo úplně v pohodě. No. A to podle mě je strašně zásadní, nejdřív hledat to, co tě spojuje a pak teprve otevírat ty jako to, kde to může jiskřit. Přesně tak. Hele, úplně na závěr, nebo v poslední části mě vždycky baví se bavit víc o hostovi, o tobě. A kdybys měl popsat, jaký jsou nějaké tvoje nejdůležitější životní hodnoty? Tyjo, no. Rozhodně neskorumpovatelnost. A to jenom vysvětlím tím, že ona je často jako jednodušší jít jakoby nějakou prostě jakoby jednodušší cestou, která ti sežene jako, já nevím, víc lajků, jo, nebo víc followerů, nebo víc pozornosti. Třeba v té umělé inteligenci je tohle hrozně tenkej let, jo, že oni se mnohem jednodušeji třeba ty lidi straší, než uklidňují v tom. Protože ono taky v tom strašení je zase jakoby spoustu peněz, že jo, co si budem jako povídat, protože je jednoduchý udělat obrovskýho strašáka, proti kterému potom budeš prodávat prostě jakoby jakousi obranu a prostě jako vždycky je to lepší ty lidi strašit, no. Takže neříkám, že to dělám dobře, třeba teďka jako jsem si založila TikTok, kde dělám historický videa a jako první reakce třeba mých kamarádů bylo, no ty se zbláznila prostě takhle jako zlevňovat, jako to je prostě strašný. A takže jako by ta neskorumpovatelnost je jako by těžká, ale je to pro mě jako zásadní morální hodnota. A potom, já možná jako nevím, jak bych to popsala, ale pro mě je důležitá ta hodnota toho, já se to vždycky představuju tak, že mám ráda historie světové války, jsem takový nerd, tak bejt ten člověk, který by svýho kamaráda nenechal ležet v zemi nikoho jako v první světové válce, jakoby v zákopech. Prostě bejt ten člověk, který dobře, ne vždycky všechno udělá dobře, občas něco podělá, občas udělá blbý rozhodnutí, ať už jako vztahový nebo kamarádský, nebo někam přijde pozdě, nebo prostě to já dělám
Taky jo, a prostě taky bych si jako naflákala za to, jako co jsem občas jako v životě jako se mi třeba nepovedlo. Ale že ve finále, když dojde na tu krizi, tak ty uděláš tu správnou věc. A nechce by to znělo jako nějaký mesiářský půd, ale jako tady to je pro mě jako zásadní. Pak taky ochraňovat slabší, ne na sílu, ale jak prostě jako v každém případě se jich prostě jakoby zastat. Takže jako já třeba neumím představit, jako že bych třeba viděla někoho, že jako samotnou mě třeba jakoby šikanovali, nebo jsem jako byla i napadená v Londýně, nikdy nikdo neudělal nic. Takže jako je ten bystander syndrom, na to já jsem úplně alergická, takže jako vždycky něco udělat, jako a nějak se tomu postavit. A něco, co se učím hodně poslední dobou a vlastně k čemu mě hodně přivedla jakoby i jakoby paralelní polis, tak jako vzít si zodpovědnost. Že ono často, já jsem třeba dělala to, že jsem se jakoby lidi ptala, jestli buď třeba jakoby něco nepotřebuju, nebo jsem se ptala, jestli to jakoby chtějí udělat. A když se na to zpětně podívám, tak to bylo vlastně jaký odkládání zodpovědnosti v tom, že ty doufáš, že oni třeba řeknou ne, ale jako aspoň člověk řekne, ale nechceš tím teda jakoby pomoct. Mm-hmm. Jo. A potom se dostaneš jako zbytečně jakoby do úplně jako blbejch situací. A vlastně třeba ta polis mě naučila to, že tam pokud to neuděláš a pokud to fakt jako nedáš tu hlavu na špalek, jako na tu gilotinu, tak se to nestane. A potom uplyne půl roku a najednou prostě jako buď krachuješ, nebo jako nemáš jako dobrý obsah nebo něco a můžeš vinit prostě jenom sebe. A je to těžký, člověk se jako nabije hubu, má pár nepříjemných konverzací, ale jako vycepuje tě to v to, že prostě ty zase v ten krizový moment umíš prostě dát to rozhodnutí. Takže jako zodpovědnost a rozhodnutí, chránit slabší, nenechat lidi chcípnout zemi nikoho a neskorumpovatelnost. Takže asi tak. S tím už se souvisí otázka na smysl života, tak co tvoje životní zkušenost ti poodhalila, že by mohl být smysl života a co je smysl tvýho života? Ty jo, no, smysl mýho života je určitě jakoby nějak sobecky, protože to bych kecala, kdybych to neřekla, tak jakoby naplnit nějaký svůj potenciál, takže aby jako nezůstala jenom u keců, že chci udělat cloudový společenství, tak jako opravdu to cloudový společenství jednou udělat a jednou toho dosáhnout. Ale jakoby zároveň jakoby zanechat jakoby nějaký odkaz, jako ať už jako v případě dětí, nebo to, že se jakoby dobře postarám o svou rodinu a o své přátele, že budu jakoby schopná jakoby vybudovat nějaký ekosystém, že to nebude jakoby na úkor jiných. To se mi upřímně teďka moc nedaří, protože prostě člověk má každý týden, nevím, 5-6 věcí obrovských, které musí udělat a jako nemá čas jako vůbec třeba jako na osobní život a vidím, jak mi to prostě utíká mezi prstama a jak třeba moje vlastní zdraví mi utíká mezi prstama úplně zbytečně. Takže co teďka hledám, tak je nějakou udržitelnost toho, abych byla na jednu stranu schopná jako dosáhnout té vize, ale zároveň jakoby, abych do sebe jak černá díra jako nenacucla to své okolí. Takže to je spíš taková možná psychologická věc, ale vidím to jako naprosto nutný k tomu, abych ten smysl života byla schopná naplnit. No. Což je zajímavý, protože to máš opačný problém než většina mých klientů, kteří ke mně chodí na konzultace, který vlastně jako třeba hledají ten smysl a vlastně mají jakousi, nevím, že mají jako úspěšnou práci, jsou třeba podnikatele, ale mají tady to, že jim chybí to velký poslání. A mně přijde, že ty to velký poslání máš. A že to vlastně jako je jako strašně krásně jako řešit to, jako jak to třeba to velké poslání trošku jako snížit a najít si čas na něco jiného. Že většina těch lidí tohle nemá, takže jako tohle je dar. Ježišo, no, tak děkuji. Já doufám, no, abych ještě třeba stihla babičce posekat trávník nebo tak, to je taky důležitý. Souhlas. Hele, strašně moc díky za rozhovor. Já taky, děkuji. Prošli jsme úplně všechny témata, co jsem tady měl napsáno. To je super. Aniž bych se tam do toho moc koukal. Jenže já jsem jaka nabuzená díky osmičce, takže já nemůžu ještě přestat mluvit. Jinak k osmičce, kdybyste chtěli to vyzkoušet, tak pod videem nebo pod podcastem bude odkaz na web zázračnáosmička.cz a když tam dáte kód Petr30, tak dostanete 30% lepší cenu na starter pack, prostě na test. Třeba vám to bude šlapat, třeba ne, nám to šlape. Velmi. Tak. A já se těším u nějakého dalšího dílu. Na viděnou a tobě strašně moc děkuju. Já taky děkuji za pozvání. A doufám, že brzo zase někde na Clubhouse už asi ne. Ale třeba fyzicky. Fyzicky, no. Tak. Díky. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj, díky.